Univerzita Karlova v Hradci Králové slavnostně otevřela první budovu nového kampusu v sousedství fakultní nemocnice. Nové prostory v objektu za 315 milionů korun získaly lékařská a farmaceutická fakulta Univerzity Karlovy. Myslím si, že tento projekt a ta idea propojit farmacii, lékařství, nemocnici do jednoho prostoru přinese hodně dobrého pro studium, výzkum, i pro pacienty, i pro nás, pro všechny. Já jsem opět v situaci, kdy mohu otevírat nebo být spoluúčasten otevření něčeho, co započali moji předchůdci ve funkci primátorů. A proto bych chtěl poděkovat v samém začátku panu Oldřichu Vlasákovi, který tu je, a zejména panu Otakaru Jivíškovi, kteří od začátku pochopili, o co jde, a jak projekčně, tak pozemkově ani na chvilku neváhali se zasloužit o to, aby se kampus tady mohl postavit. Pětipodlažní budova, jejíž stavba začala v roce 2012, je určena pro 4 ústavy a katedry. Lékařská fakulta již do objektu přesunula Ústav lékařské biologie a genetiky a Ústav lékařské biochemie. Farmaceutická fakulta v objektu umístila katedru sociální a klinické farmacie a katedru biologických a lékařských věd. Najdou tady 2 velké posluchárny, jedna je pro přes 300 lidí, jedna je něco přes 100, to znamená v podstatě celý ročník se sem vejde. V jedné z té menší teď právě jsme. A pak tady najdou celé kompletní zázemí pro 4 pracoviště. To znamená, že jsou tam jak výukové místnosti, to znamená seminární místnosti, praktikárny, jsou tam pracovny pro asistenty, pracovny pro studenty, aby tam mohli dělat svoji studentskou vědeckou činnost, pro studenty těch programů doktorských, PhD, a samozřejmě to veškeré zázemí, co ta věda potřebuje, to znamená laboratoře a ty další provozní místnosti, kterou pro ten dneska velmi komplikovaný vědecký provoz je třeba. Hradecké fakulty Univerzity Karlovy plánují v kampusu postavit ještě další objekty. Celkové náklady na dokončení hradeckého kampusu se odhadují na 2,5 miliardy korun. Kampus by měly tvořit ještě další 4 budovy. Jejich dokončení závisí na možnosti získat peníze z evropských fondů.